Čus lidi, už jsme zase zpátky. Jak můžete vidět, máme to hodně, ale hodně velký. Tady náš inženýr Jirkas vyrobil kábel generátor a dvojitej. Takže náš inženýr, tady drží kaktus, nevím proč. Teď mu spadnul dirt blbečkovi, to je v pohodě. Počkej, tenhle tam ne. Počkej, já jsem chtěl to už. Pánové a dámy, už nám vyrostl první melon. Můžete začít oslavovat. Fakt první. Za chvilku nám vyroste dýně. Jo. Tak to bude. Jestli slyšíte tlemení, tak to je moje cáklá segra a moje mamka. To oni se smějí tomu, prostě neuměj zasazovat melouny a dýně. Tak je to úplně v pohodě. 4 melouny, jak můžete vidět, jednu houbičku. A jednu dýničku. No, jeden kaktus a teď si běžím do naší farmy, na stromy. Jo, ještě se musím vzít jeden sapling. A jestli se budete ptát, kde jsme vzali tolik saplingů, tak nám vyrostly všechny stromy najednou. Skoro. No. Tak. Jdem si jeden. Jdem. A je tam. Koukám, že nic nechce vyrůst. Už nám dýně klíčí. Už máme větší. Tak. Hej, nemohl by jsem spojit tady tu plošinu. Kterou? Tak my jsme byli před asi půl hodinou rádi, že nám přestalo pršet a ono začne. Tyhle, to si dělal ze srandu. Ne asi. Prší, jen se vrátě. Jirko, myslím, že můžeme začít znova. Proč? Jestli tohle bude na YouTube, tak já se strapním před celým světem, kámo. Ty už jsi strapnil dávno. No vlastně to bude na tom YouTube, takže mě to může být čuma. Protože může být sám. No, takže... No, teď jsem si zničil ten, ale to nevadí. Melon! Melon. Melon. Mám melouna. 5 melounů vyrostlo. Prej, že Minecraft je kokotina, že to není kokotina. Ani. To hraje každý Segra. No to hraje každý. Jak to, že se to tam objevilo samo. Co? Ten seed. Já jsem ho rozsekal a on se tam objevila další rostlinka. Je to. Jo, to vidíš. Už jsem tady zničil ten, číhej na to. Weird, už je to jenom. No teď to svět. Jo, chtěl by nám vyrostla dýně. Dýně. Vyrostla nám cukrová třtina. Lidi, opravdu za to nemůžeme, že nám pořád prší. Teď jsme měli krásný den, tam se Jirky bude natáčet a on ještě ne. Tak to vidíte lidi, no, prostě jsou, Hej, mám hlad. jsou lidi. A to se mi moc nechce jíst. Sněz ho, máme toho hodně. Už máme hodně hlíny. Jo. 31 hlínek, hustý. Tady nám klíčí dýně, tamhle cukrová třtina. To
už říkáš po druhé, ale to nevadí. Ale už nám zase vyrostly 3. Tomu obilímu se vach jako nechce. Komu? Obilí. Už zase vyrostla. Ne, nevyrostla. Ještě že. Tady můžete vidět naši krásnou farmu těch stromů. Je jich docela fakt jako hodně. Takže kdo závidí, ať se závidí. Je to jedno. Hej, a dneska jsme mohli udělat tu platformu. Já se natěším koblič. Jo, tak dneska bychom to mohli. Stačí. Takže já se kouknu, kolik točíme. Vlastně nekouknu, to je jedno. Takže zase cukrová třtina, to je strašný, jak nás má ráda. Vždycky já se relognu. Lagy? Ne, mě ten. No dobrý. Mě úplně znervozňovalo už ty kobliče, jak tam hořely. Mohli bychom urobit ten spawnování monster. No a teď asi udělat tu platformu. Smrdí to tady jak na záchodě. Teď si natěším jenom 2 staky a jdu. Jdu si asi taky udělat kamenný krumpáč, nebo je tam trošku, jo? Jsou tam jenom 2. Potřebuji jeden gabl. Jsem ti říkal, nežer ten gobl pořád. Nemáš ty gobly? Hoď mi na zem 2 gobly, no. Čekaj, já si musím vzít 2 dřeva na styk. Chám daj ten. Ten tam ne, hlavně. Ten budeš mít jenom na nástroje. To vždycky sníš, jo. Do prčic. Já to vždycky překliknu. A konečně. Jo, kde je? Hoď mi někam ten jeden gobl. Počkej, já se jdu podívat do mý komůrky. Hodil jsem ho do čestky, jsou tam 44 goblů. To jsi říkal, ať ho tam nechám. No ten nech jako, abys ho nebral na stavění. Teď se bere na nástroje, no. Takže já si tady udělám styky. Lidi, můžete vidět moje šikovné ručičky. Tak, tady si udělám lopatku, nevím na co je, ale to je jedno. A jdem kopat. Mě zajímalo, co se stane, když rozkopu spodní blok. Padneš. Hej, to fakt. Hej, mně se to nějak mě už tam neteče voda pořád. Jo, mě taky ne. Vždycky já jsem to teďka špatně porobil. Vem sekírku a jdem do toho sekat strom. Jo, dobrý. Sekat strom. Teď už to půjde. Jo, tak tam poraz strom, já si tam pak dojdu pro saplingy. No. A jo, tam strom, ano, stroma. A pak za chvíli zase mi dojdeš to. Jsem hladový nějaký pořád. To sapling. Tak si sežer ten strom, tak si sežer, já jsem chtěl říct, tak si sežer ten strom. Vidíte lidi, já už z toho Minecraftu jsem prostě zblblej. Minecraftu, no. Minecraft. Ani neumím říct, co hraju, takže nezlobte se na mě. Teď udělám parkour, Jaký parkour? Jsme se mohli zasmát. Co jsem měl natočit? Hej, tady ty saplatně nechám schnít. A vůbec neroste to, ale to je vždycky. Google mapa. To je známý. Běž se najíst, teď jsem si sněd 3 ty. Jo, hej, vyrostla dýně. Ta rostlinka malá. No, paráda. Ono přidává jenom celý, jo. Ježišmar. Jeden, no. Aby jsme toho měli 300. Hej, meloncít, on tady ještě jede. Jo, já jsem ho vykraftila, já jsem nevěděl, že si to dělá samo. Jo, aha. Čekej, to dřevo jsem chtěl uklidit.
Vidíte, musíme... už taky říkám, že kraftím meloun, takže mě trošku neřešte. To si tady Segra zkouší hrát na piano. Kdo hraje na piano? Segra. No je. Ne. A je. Ale jo. Hej. Jumping. Co to má? On to vypadá jenom jeden sapling. Ne, já jsem je tam sebral, byly tam 3 asi. Ano. Já se nedivím, že pořád hlavě, když pořád sprint. Protože já jsem ani jednou nezasprintoval. Hej, ale u mě to vůbec ještě neteče. Ukáž, to máš nějaký... Jo, teď už jo. Tam. No, tak vidíš to. Já taky natěžím stack. No, já si těžím 2. Abych tady se nemusel vracet 30krát. Ty jenom jak k tobě padají šutry. To jo, no, já jsem vykutal asi 3 a už jich mám 14, 17, 18. Jsem se bugnul. Viděl jsi mě tam? No, No, díky za šuter. kurňa, ne. Co, kde seš? Mě to tam, hej goblič, do prčic. Já jsem se tam šprajcnul pod gobličem. Aha. Máš tady věci, ale... Jo, tak je sněz. Máš v tom. Máš je v obou kašnách. Hej, a... Čeho ten goblič kredu? Dobrý, mám vás taky gobliče. Počkej, tak tu platformu uděláme... Ještě dál, než jsou stromy. Ale ne, tady teda udělám tohle. Lidi, nedivte se, že si dávám pořád game mode, protože mě to už fakt nebaví 3krát padat do země a pak se objevit, takže to udělám na poprvé a za tu dobu, co padám, tak stihnu udělat třeba tak 20 goblistonů, jo, takže to neřešte. 13, 14, 15. To je docela velký. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3. Je tam strom. Tam strom, paráda, počkám, pak vyzvednu. Toto video končí a zapneme ho, až přestane pršet. Takže asi čus a ani nevím, kolikátý to je díl, asi si myslím tak 3. nebo 4. A zakončíme to 5. dílem, takže čus. Dar.